Koukněte na něho, my jsme ultra nabalený, já s tuhle bundou z Antarktidy, Andy taky s medvědí kapucou a tady holky jenom v kratěsech, přehnaný to je. Wow, takže čau, jsem Andy, vítám vás u nového videa a dneska je se mnou Inýř. A máme tady pro vás slibovaný video, a jdeme do Snap, jak se jsme slíbili. A vlastně máme tam sraz, nebo oznamovali jsme tady, že uvidíme, kdo tam bude. A jdem si tam vybrat nový nějaký oblečení. Nějaký hadry, se řeklo. Vlastně bude se tam představit nová kolekce Keeler and Sons, že jiný? A je to vlastně moje oblíbená značka. Já jsem na to koukal, mají tam nějakou prostě jarní kolekci. No a tam byly tak bombový hadry, když jsem koukal na netu, nebo v tom příbalový letáček, jak se říká Andy. Takže se musíme kouknout, něco si tam určitě vybereme a koukneme se i na vás, schválně kdo přijde, že jiný. Takže si za chvilku. Tak jo, právě jsem zjistil, že nám ujel bus, ale jiný. Andy tohle dal na té aplikaci, že jede bus a tak on jdem nahoru a přímo před našimi očima, jak projede ten bus. A vlastně Kirill s náma nejde, protože má klasicky asi fotbal zase, ale kamarádi, aspoň přijde mi s jiným zase cení. Takže uvidíme za chvilku. Tak jsme vystoupili z metra s jiným kámo a musím říct, co se stalo v tom metru. My takhle s jiným jedem a tam prostě týpek nastoupil a nenápadně si nehorazně urval, udělal tam takovou raketu, ty vole. Jak se to jmenuje odborně, Andy? Plynová vlna. Týpek se tam prostě leštil v rail a najednou. To bylo fakt neskutečný v tom metru, co se tam děje, ty vole. Tak a takže už se dojedáme na cestu a už můžeme rovnou říct s jiným, že jdem zase pozdě, klasicky, už asi o 10 minut, to se ještě dá, ale zase jsme to nepočítali, ty vole. Tak a tak už jsme na cestě a Amy už tam má něco menšího vybraného. Koukneme na to, co tam mají, koukneme na collection, my vám to samozřejmě ukážeme, čemu, abyste o nic nepřišli, by se dalo říct. Takže bych řekl, že se uvidíme rovnou vevnitř. Tak už jsme před tím storem s Amy a je tady docela dost lidí, kámo, koukně na to. Andy, tak je menší problém, já myslel, že už je to dávno otevřený ten shop, ale jedna informace, co se stalo, Amy? Že zase to zavřeli. Prý to bylo otevřený asi na 5 minut, všichni šli dovnitř, ale pozor, Andy, pak si rozmysleli, nám se nelíbí, jak jsme uspořádali ty snapbacky, jdem to celý přerovnat. Všichni to vyházeli znovu z těch regálů, zavřeli to, že nevyhodili. Můžeme pozdravit do videa, ty vole. Tam jsou takový frajeři z Itálie prostě, přijeli z ničeho nic, že Andy? Moje fanoušci. Jo no, asi se ztratil, nebo fakt nevím, nebo hledají nějaký hodiny, nebo Orloj se jmenuje? Jo. Vůbec nevím, kde ten Orloj je, ale myslím, že jde v Praze, Andy, ale detaily, ulice, fakt netuším, kde to je. Čemu ta informace, Andy, házeli jsme fodo. Jo, a co se stalo, nestalo? Týpek tam vždycky měl na každý fotce kousek bundy. Prostě, tady fotili fotku a vždycky procházel takový bezděž to byl, ne? Jakový, kámo, nevím, jaký šupoš, by se dal říct, jo. Jo, a pořád chodil do obrazu, vždycky, jako by se vyfotila fotka, tak tam byl vidět kousek jeho motorkářský bundy. Říkám, OK, kámo, uděláme nový fotku. Jakmile jsme udělali novou fotku, kámo, tak tam byla znovu jeho bunda. Ale nikde ten... na druhé straně. Jo, a pořád chodil jsem tam, aby byl na té fotce, hlavně byl na té fotce. Tak jo, kluci, jak se mějte? Taky, čau. A ještě se jdem rychle podívat, a koukni na to, kamarádi, ten turbus tady za náma. Pořád i projíždějí nějaký auta a šílej tady. Jiný. Co je? Ten bus. Hej, Andy, tam byla vevnitř ta ženská s tím Mikem. Vevnitř zase byla ženská s mikrákem a hlásila tam. Po pravý straně můžeme vidět snapbacks a ještě jeli skválně pomalu. A jakmile byli na konci, tak zase zrychlili. Jo, a tady jsou holky ze snapbacks. Jak se jmenujete? Zdravíme, Monika. Címa. A koukněte na něho, my jsme ultra nabalený, já s tuhle bundou z Antarktidy, Andy taky s medvědí kapucou a tady holky jenom v kratěsech, přehnaný. Jo. Jak dlouho tady už čekáte holky, hodinu? No, skoro jo. Jo. Oh shit, tak hodíme fotku. Andy ty taky ale. Jak asi já jsem. Andy, pojď se taky vyfotit. Jo, můžem, to bude realistický, ale nezabírej takhle místo tady, už na jiného nestojím, což takhle víc. Takže 3, 2, 1, 3. Jsme si něco vybrali a uvidíme se asi venku, že je nehorázný bordel, není tady nic slyšet, takže se uvidíme po cestě, že zatím? Tak jo, tak už jsme nekonc v palátku a šli jsme se najít s Amy, protože to bylo docela vyčerpávající, že Andy?
A ještě nějakou menší info. Jo, jinak nevšímejte si, protože v pozadí té hudby, co tady běží. Andy, co tady běží za hudbu? 80. léta. No, to je taková ta hudba z 80. let, která tady hraje v Mekáči. To všichni znáte, když se jdete někam najíst, tak tam hraje ta hudba z Mekože. To je Andy, vole, by se to být někam jinam. No nic, každopádně jsme si vybrali pár věcí, nebo já jsem si vybral backpack. A sáček. A sáček, přesně. Já jsem si v každém případě nic nevybral. Jo, Andy se nic nevybral, ale to má ten důvod, že Andy chtěl bundu. A neměl jsem na ní. Stála 4 500. Obyčejná bunda za 4,5, ale byla to limited edition. To určitě. Andy celou dobu hořkej jako prase. Ale buď rád, že jsi mě pozval to kávko, že máš ten bezednej drink, vole, jo? Máte ten originální feeling. Díky za to, Bečko. Každopádně, ty vole. Andy, to není bubble teačko. To jsme chtěli říct, že my jsme tam takhle jedli a Andy tam vylil pití a já jsem tam měl objednaný svůj strips. Chicken wing strips. Já jsem si ho chtěl ještě zabalit sebou, ale byl plnej tý merendy, takže děkuji ti. No každopádně jsme chtěli říct, vám chtěli ukázat, co jsme tam tam počilovali, nebo jiný se tam nic nečul. V případě Denny, co asi všechno vybral. Nebo já. Tady je takový libový backpack, já to takhle shownu zblízka. Je to vlastně limitovaná edice, Andy. Je na tom tráva? Jo, to jsem chtěl zdůraznit. Já nehulím ani nekouřím. A Andy, jak by se řeklo, rada pro všechny? Mě tenhle baťoch teda říká něco jiného. Jako ten vzor je pěkný, ale ta marihuana, jak já nehulím, to je jediná informace, co tomu řeknu, ale jinak je peckový jako svině. To je tajná ta, víš co? Ty vole, to ani nevím. Fakt? Tam si můžeš dát keše. To je u mýho v Brooklynu? Myslím, že jo. Tam si mám, já mám starý model. zevnitř, vám musím ještě ukázat, jak to vypadá. Killer Incense. Takhle vlastně ten vnitřek je červený. Vypadá to fakt peckový jako svině. Není to vypolstrovaný zip taky ostrý jak prdel, takže nevím. Málo místa, jedna kapsa jenom. Kamo, já tam mám bundu, celou péřovou bundu, já jsem si myslím, že místa je tam dost. Já se omlouvám, Andy takový trochu hořkej dneska, protože jsi za mě nevybral, že jiný. Pak tady máme ještě ten druhej, to je sáček, vlastně vy víte, že nejradši nosím tam si sáčky, protože jsou lehký. A vyjde se tam sice méně věcí, ale prostě netaháte se s ničím, můžete tam nafrcat, co chcete. A vím, že vždycky jsem chodil do školy, vždycky jsem tam házel učení, až jenom se tam vešlo. A tak to slyším poprvé. Tak jako moje učení byly 3 učebnice, nebo ani ne, sešet možná tak. Tady prostě je všechno zlatý, mega se mi to líbí. A z druhé strany je to, tak to se mi úplně nejvíc, to budu nosit asi nejčastěji. Uj, mi ten style. Pořádně to tady... Ne, kámo, čekej, já musel to trochu napouknout. Pak se mega rád za tyhle věci a už tě budu nosit a uvidíte ve videích, jak je budu mít. Jo, ještě pro vás mám nějakou menší informaci, a sice to, že nedávno nám prostě se zprovoznilo zase outro, takže už nám fungují moje odkazy, můžete tam kliknout na fanpage naší, na Facebooku nebo na Instagramu, že prostě už to funguje. A další informace je, že vlastně taková ta soutěž o den s náma, tak vlastně dvě čísla se neozvaly a vylosovali jsme dvě nový a ty se nám ještě pořád neozvaly. A sice je to číslo 73 a 16, Joiny. A poprosím vás, abyste se ozvali do fanpage s tím s fotkou těma hodinkama a s tím číslíčkem, abychom věděli, že jste to vy a abychom se to už celý prostě domluvili a dotáhli do konce. Jinak to bych tak shrnul ten dnešní den. Bylo tam spoustu lidí a přišel i Rytmus a Hector tam byli. To je třeba nejčí pecka, ale byli tam na chvilku, to jsme samozřejmě nenatáčeli, protože jsme tam vybírali nějaký adre tak. Takže tak abych řekl všechno, ještě jednou děkuju moc všem, co dorazili a my s Andy nekonspojeme domů, protože Andy má zítra školu a já budu zase šmykat další video. Takže čau!